vítejte u zápasu dnes. Sinners proti Eklotu, spousta příběhů, Dread proti Ornovi, samozřejmě návrat Charky se Sufonem, Sufon parádní výkon v minulé hře, kdy tam vlastně zrušil ty recally, vlastně nám jsme říkali, že tím vyhrál hru a opravdu tam chyběly milimetry, já se strašně těším, pojďme si to užít. Tome, jak se těšíš ty na tenhle ten důležitý zápas Sinners proti Eklotu? Já jsem takovej, asi nemoc tichej, ale docela asi tej Dread fanoušek, protože já vždycky tak jako když, já se těším, jako co nám ukáže, že jo, byl to LeBlanc, samozřejmě o Azir, toho já sledu asi osobně nejradši, takže to já se vždycky těším. Charka ten bude hrát až druhý zápas, protože on teďka nemůže nastoupit, takže uvidíme náhradníka v barvách týmu Eklot. No, tak to je ale proti Sinners mít náhradníka, když Charka byl podle mě jeden z nejlepších hráčů u Eklotu, tak to je hodně zajímavý a trošku víc to přidává na takový tý dramatičnosti, jestli to Eklot zvládnou, jestli je Dread natolik dobrý, aby dal třeba 1v9, anebo jestli celý tým dokáže popofnout, anebo jestli je třeba sap lepší než Charka, ale Sinners pro tyto tohle je taková asi povinnost, když spolu hrají už tak dlouho, je to ten asi nejvíc profesionální tým spolu se sebou, který tady máme, který nás vlastně reprezentovali. Minulý European Masters a řekl bych, že cokoliv jiného než první místo by pro tuhle organizaci bylo zklamání, tak porazit Eklot, který ještě k tomu nejsou v plné síle, tak to je samozřejmě pro ně nutnost. Myslíš si, že to bude hrát velkou roli? No, já si myslím, že určitě jo, že Eklot, že Charka zkrátka smurfil, takže uvidíme, jak Eklot budou vypadat v trošku jiné sestavě. Sinners samozřejmě nutno podotknout, že už jednu hru ztratili zrovna proti Inside Games, který jsme před chvilkou mohli komentovat. Takže jde vidět, že i Sinners krvácí, i přesto, že to byl ten náš, dejme tomu, větší favorit oproti sobě, protože naopak Sinners to už měli být ti zkušení borci, kteří jako nedělají chyby a prostě přijdou v podstatě už ready do jarního splitu. Naopak Esuba měla být ta sestava, která, jo, budou tam nějaké nejasnosti, není to tak zkušení, ale vypadá to, že za mě to vypadá možná trošku naopak, že naopak Esuba působí jistěji. A naopak Sinners ti se ještě musí trošku rozehrát možná po tom, co se jim dařilo v letním splitu, tak teďka ještě, že by hráli nějak špatně, ale pořád asi, dejme tomu tu úroveň, si čekal od Sinners ještě trošku vyšší, protože ty očekávání jsou tam vysoký. V podstatě naprosto identická sestava i coaching staff a k tomu jenom udělali v podstatě upgrade na top lane, vzali Garpa z Esuby, který by měl být nejspíš nejsilnějším top lanerem, co tady máme, ale určitě tady budou mít lehký, protože máme tady plno talentovaných top lanerů, ale to jsou tady Sinners, ale jak říkáš, formalitka, měla by to být proti Eklotu, ale už jednou se to Sinners nepodařilo a my jsme mohli říkat formalitka proti Inside Games. No, tak aby náhodou je tentokrát Sinners nezaváhali. Ale kněža, to zní trošku jako kněžínek a jednoho kněžínka, který dominoval hodně dlouho na české scéně a ne přímo na té české, ale bylo to vlastně první hráč, který se dostal ještě do EU LCS, když to ještě nebylo LEC, samozřejmě obrovská legenda Freeze, tak třeba nám tady kněža ukáže nějakou podobnost. Je to Freeze. Baby Freeze. Baby Freeze. Byl tady Baby Faker, řekl bych, že Caps už trošku, nechci říct úplně předčil Fakera, ale vzhledem k tomu, že už Faker ani moc nehraje ve všech těch zápasech a Caps je fakt hodně výborný a dlouho jsme neviděli tenhle ten duel, tenhle se dvou midlanerů, tak kdo ví, třeba Baby Faker už je o něco lepší a Caps na začátku té kariéry, já jsem to bral jako strašný mím, když to řekl, že chce, aby se Fakerovi začalo říkat Baby Caps a já bych řekl, že teďka už je poměrně blízko k tomu, aby se to jednou stalo. Tak uvidíme, jestli kněža tohle to zvládne a bude to Baby Freeze nebo ne. My se vrhneme do draftu. Eklot jsou na Blue Side, která dneska, pokud se nepletu, tak slaví mnohem víc úspěchů, než slavila dodnes. Ale to je tím, že jsme se bavili o té sample size, což znamená vlastně průměrování z počtu her. Takže čím víc samozřejmě odehraješ, tak tím víc potom ty statistiky mají větší váhu. Samozřejmě počítat statistiky třeba z 8 her a počítat je z 16 je obrovský rozdíl. No a first pick tady opět vybízí Olaf a vybízí se tady i Kaiza. Jako asi ty dva nejsilnější picky, které tady můžou přijít. Kdyby chtěli Eklotit hodně safe, hodně opatrně. Je tam ban na Renektona. Pora do banu, takže to je něco, čeho se Sinners obávali na ten first pick. Kaiza, všichni marksmeni jsou otevření, ale ta preference pro kněžu a líbí se mě to, protože když už takhle ti někdo subuje, já vím, že kněža hrál kvalifikaci do naší druhé Twin ligy v One Day Heroes, kde se mi podařilo kvalifikovat a teďka teda nastoupí za Eklot
jsem hodně zvědavý a takhle vzít komfort, zkrátka pro toho hráče, který hráč přijde a bude na něj asi velký tlak, tak na jednu stranu se mi to líbí, protože kníže dostane prostě čampa, co mu jde, což je nejspíš ta Kaizen, jak by si jako neuvolil. Na druhou stranu, teďka je to zase first pick, chceme hrát kolem Kaizen, takže na kněžu třeba bude velký tlak, uvidíme, jak se s ním zvládne popasovat. Kněža hraje v Academy, Eklot už je, pokud se nepletu, takže je to prostě vlastně pak takovej ten sub přímo, protože existují subové přímo pro ten main team a potom tady existují ty Academy týmy, což mi se strašně líbí, že vlastně tady ta možnost je, protože já si myslím, že pokud kněža bude hrát fakt dobře a třeba se něco někdy zvrtne, tak měnit ty hráče za ty akademie hráče a dávat jim možnost a dávat jim zkušenosti, tak je opravdu důležitý a taky je to pro nás strašně takový jako hřející pocit, že vlastně ta druhá liga má smysl, že opravdu developmentem ty talenty a kněža opravdu velká zkouška před ním. Pyok, Basket jsou výborní hráči tady u nás na scéně, několik titulů. Už za sebou asi mají oba angažmá v SUB a angažmá na European Masters. Vidíme tady, co přijde jako další. Je to Kindred a zatím Olaf nám prochází draftem a ta jeho 100% pick ban rate tady asi trošku zvrtne, protože je to Grace proti Kindred, takže Olafa neuvidíme a nevím, jestli je to dobře nebo špatně, protože Sacrifice nám ukázal, že ten champion pořád má to value a že je fakt důvod, proč má takový value tenhle ten hrdina. No a k té Kaize tady přijde klidně ten Alistar, jasně, takže je to Sifonův A oblíbený hrdina, spolu ještě s Thrashem, takže tím jsem spokojený s tím, co pro sebe Eklos vzali. A uvidíme, co bude odpověď od Sinners. Je tam Galio Flexpick, ať už na midlane nebo na supporta, takže buď to uvidíme na Ornovi nebo na Vaskedovi. Hodně brzký Galio, to mě osobně docela překvapuje. I ta preference na Gravese, který poslední dobu není zas tak oblíbený, kolikrát je to třeba Lilia, která je braná o dost výš, ale víc jak by se chtěl dát nějakou dobrou za Graves, je to doplněný Gragasem, takže zatím taková stabilní trojka pro Sinners, která nám to zas tak až moc neodhaluje, to si budeme muset počkat na ten buď midlane nebo support pick a na ten marksman pick, jak se nám tohle kompozice dokreslí. A pak Eklot a může být hodně agresivní na té botlane, vždycky, že vidíme Kaizu, tak je důležitý ji spárovat s nějakým CC, ať už na tom supportovi, anebo samozřejmě pak na dalších rolích, aby měl kněža dost příležitostí použít svůj Killer's Instinct dopředu, na základě toho, že ho spoluhráči aplikují tu plazmu, bany, Azirův Dread, já jsem trošku smutný. Azirův Dread? No, bohužel teda Dreadův Azir, Azirův Dread, ale ať už to říkám jakkoliv, tak jo, prostě ten názerový. Jsi o tom mluvil dneska, než jsme dojeli do studia, co to vlastně je, že ti trochu připomínal humanoida na tomhle s tom hrdinovi, takže klidně se tady o tom rozpovídej, o tom, jak moc je Dread výborný názerovi, protože já si myslím, že je. Teď ho neuvidíme, já budu smutný. Já bych se teďka moc, mě by to, jak bych to řekl, rozhodil, asi počkám, až Dread to Azira pikne a pak se tady o tom můžeme krásně popovídat. Každopádně věřím, že i tak Dread najde nějaký superový pick, se kterým bude dělat divočinu Rise, to je samozřejmě jeden z dalších oblíbených picků. A 4 bany na Dreada. No. Ano, stejně co najde, nějaký. Teda neočekával bych něco crazy jako třeba Zed, což pořád vím, že Dread historicky hrál. Vím, že tady měl i jednu hru, kdy měli Cloud Soulu za CG a on měl kudou naučku nějak 10 vteřin, jo. Si pamatuju. Já taky. Takže to už si koně rád jako je zopakoval. Tam pořád ten Galio Flexpick, takže Sinners nemusí toho tolik ukázat a můžou vybanovat prostě Dreadu v Champion Pool a Dread může jít klidně do Blind Picku. A to taky docela dost předpovídám, protože teďka proč ne, Zaya je pořád dost silný hrdina a jsem rád, že se nám vrací Zaya a Kaiza matchup, protože jsem si, že je to jeden z nejzábavnějších matchup vůbec na sledování na botlane, protože mě upřímně ty džinové seny moc nebaví, ale Zaya s Kaizou, to je vždycky parádní podívaná, takže Dread jde do takového napůl blind picku, protože neví, jestli pikuje do Galia, a nebo jestli pikuje právě do blindu, takže uvidíme, nabízí tady klidně Oriana, kterou Dread taky hraje poměrně hodně dobře, je to takový kontrolní mage, nebo ten Viktor. A nebo třeba Cassiopeia, poslední vteřiny, nebo spíš už nula vteřin tiká, a budu to teda Cassio, takže scalující control, DPS mage na midlane pro Dreada, který určitě, kterou velice rád bere. Už jsme ho na ní mohli vidět několikrát, že do toho Gragase, do toho Galia, ten range úplně, většinou na soko se opět trpí, tak je to krátký range, ale vzhledem k tomu, že Sinners mají Zayu, mají Gravese, tak ten range úplně nebude velký problém, takže mě se tady tenhle Cassio pickup líbí a nějakýho Tonka na top lane, do té frontline, takže Mike bude hrát Sajona,
A Sinners tedy teď mají možnost se rozhodnout, kam pošlou toho Galia. A jestli tam třeba najde Orno nějaký counterpick na midlane. Nemyslím si, že chci hrát úplně Galia do Cassiopeii, to je docela nepříjemný. A kolik, já si myslím, že je to fakt dobrý pick právě do toho Lancelot Champa, ale no, Jhin to asi rozhodně nebude. A Akali, tu bych tady docela rád viděl, ale Akali není úplně hrdina, který ho taky chci hrát do Cassiopeii, protože vlastně když letíš Ečkem, že jo, tak ta Petrifying Gaze se tam úplně jako nabízí a samozřejmě hodíš svoji miasmu a Akali taky úplně skákat nemůže. Takže je to Oriana pro Orna, že jo. Do Cassio, buď je to by ta Syndra nebo Oriana, to je za mě většinou taková ta dvojka, co do toho můžeš říct, protože je tam trochu ten outrange a zvládáš v pohodě uhrát lenku proti Cassiopeii a pak samozřejmě hrozit tou shockwave v teamfightech není jednoduchý pro Cassiopeii kolem toho hrát. No tak se nám tady ty kompozice dokreslily. Kterou? Kterou bys vybral? Která se ti líbí víc? Já jsem fanoušek spíš té Eklot. Mně se líbí strašně silná frontline a do toho to DPS, co tam mají, možná trošku pomalejší kompozice, ale zase překvapuju, že mají takový hezký mix toho, že mají scaling, early game, Sinners na druhou stranu zase, ta kompozice je také zvyrovnaná, těžko něco takhle vytýkat na těch obou kompozicích. Já, hele, jako, není to West, ale mně se líbí ta Cassiopeia, to je kompozice, která nemá moc velký range, sice tam bude ta Oriana, která bude trochu nepříjemná, ale pořád Zaya, která se tam začne koupat v té miasmě a nemá úplně jednoduchý způsob, jak se z ní dostat, tak to nebude nejjednodušší pro tenhle pick a jsem zvědavý, co nám Dredd na Cassiopeii předvede. Abych tě přejmenoval na Dreddu fanboy number one. Aspoň na Dreddu fanboy number one. To je pravda, ale ten tady u nás lze není, takže si musím najít někoho jinýho, že jo, komu budu strašně moc fandit. A já jsem predikoval Sinners, že skončí jako první tým a kdykoliv kohokoliv prediktnu na to, že skončí první, tak se to nějak zvrtne. A, takže doufám, že mi tady Sinners dokážou to, co opravdu by u nich měla být taková povinnost. A to je, že budou porážet ty týmy, nebudou ztrácet příliš moc her a budou postupovat do těch playoffs, do toho docela náročného bracketu. Jako favoriti a jako number one. Když zatím to vypadá docela dost na ESUBu, která tady začíná utíkat. 3-0 pro ně, tím neporažený tým. A to určitě vzhledem tomu, že nahradili hned tři hráče, mají zkušenou botlenku, to je tam Addis, to je takový řekněme poloskušený hráč, ale Sajator společně se Sacrificem, jungle mid duo, který US by vždycky bylo to nejsilnější, co kdy měli, ať už se bavíme o jejichým Zumanoidem nebo o jejichým s Randomem. Teďka dva nováčci, takže Suba má opravdu hodně práce, ale zatím to vypadá, že jim to vychází, ale do toho Sinners asi nejzkušenější tým, který tu máme. A chtěl bych si s tebou pobavit o top lane, jako takovej pocket stopařem. A několikrát už jsme řekli, asi se tím nebudem tajit, že Garp je tady nejlepší top laner a že by měl všechny přehrávat. Ale zatím jsme ho neviděli na žádné Kamil, na žádným Jaxovi. Zatím ho vidíme na takové té tank duty, když teda s Gragasem se dají dělat parádní pleje. Ale pořád to není takový ten 1v9 hrdina, který to prostě rozjede. Takže mrzí tě to třeba? Nebo... No, jako, já samozřejmě, ale jako, kdykoliv se mě zeptáš, a jestli budu radši sledovat fight Gragase a Sauna na top lane, tak oproti nějakým keríčkům, tak 100% budu radši sledovat keríčka, ale no, tak záleží, protože Garp, jako, dokud to bude Sinners fungovat a dokud prostě Garp samozřejmě odehraje solidně i tanka, stejně jako to keríčko, a pokud to bude Orno a Pyok, co budou tahat a pokud Sinners vidí tohle jako ideální způsob, jak hrát Ligu Legend, kdy zkrátka mít toho tanka na top lane je pro ně lepší, než třeba hrát tanka v jungli, nebo dejme tomu nějakou víc squishy kompozici. A tak za mě asi OK, uvidíme během ligy, jak se tady tohle rozhodnutí bude jevit, nevyužívat úplně, dejme tomu na maximum. Třeba je to taktika. Že prostě si budeš šetřit ten playstyle, dokud ti bude vycházet něco takového, prostě tank na top lane, tak máš pořád nějaký skrytý karty a potom jsou samozřejmě týmy, který musí jít do každého zápasu na all-in. Sinners, dobře, 1-1, prohráli s Inside Games, který já momentálně považuji jako klidně top 2 tým. Jako jo, myslím si, že IG by klidně mohli teďka útočit na tu top 2. Jo. Abych se to vůbec nebál, jenom připomínám pauzu, máme kvůli tomu, že Dreddu vypadla interneta, půjde na data. Za chvilku už budeme ale ve hře, nemáte se čeho bát. A my si společně půjdeme užít poslední zápas té první poloviny dnešní, takže vlastně
třetího kola. Po tomhle zápasu budeme v půlce, o tom už se můžete těšit na Peťu s Romanem, ale my jdeme na to. Eklot proti Sinners, oba týmy z 1-1. Důležitá výhra, jak pro Sinners, tak pro Eklot. Ještě jednou opakujeme, Sinners pro ně taková jakoby povinnost vyhrávat a pojistit si tady ty European Masters, jsou to obhájci vlastně ne přímo titulu, ale té reprezentace v Evropě. No a pro Eklot důležitá výhra, protože zajistit si takhle brzký scalp na Sinners, který třeba nevypadali úplně nejsilnější v těch prvních duelech, tak dokud se jako do toho nedostanou, tak by to mohl být jako taková výhra navíc, která potom může rozhodovat. A aby jsme řekli taky proč, tak vlastně playoff formát teď bude LEC 2020, takže je tam postupuje 6 týmů z 8, je tam ten winners bracket pro první 4, losers bracket pro 5. a 6. místo, s tím, že první si vybírá mezi 3. a 4., takže ten seeding je neskutečně důležitý. A postoupit z prvního místa, nebo alespoň z toho druhého, je tak obrovská výhoda. Protože ty, když prohráš, tak potom vlastně se dostáváš do toho King of the Hill losers bracketu. A vzhledem tomu, že top 2 postupujou, tak na European Masters tak je fakt důležitý zajistit ten seeding, takže jakýkoliv win se bude počítat. A kdyby fakt Eklo tady zvládli skalpovat Sinners, který fakt, říkám, nevypadali ještě tak přesvědčivě v těch jejich prvních dvou duelech, tak by to byla obrovská výhra a obrovský posunutí v té tabulce. A Tom tady je obrovský fanoušek Dreda, tak by byl hodně nadšený. Jo, to určitě. Hlavně v nějaké BOPC. Jsme viděli tenhle tým, protože už samozřejmě historicky se CG. BO5ky, to byly fakt divoký hry. No ale teďka zatím žádný BO5ky nás ještě chvíli nečekají. Zatím to budou jenom všechno samozřejmě BO1ky, double round robin, neboli dvakrát, ne, každý s každým. A zatím Vasket společně s Pyokamaně tlačí na té botlane. Jedno to kvéčko, co tam napral kněže do Vaskera, to rozdalo poškození, protože tam Vasket byl úplně sám. A ty projektily z toho kvéčka nešly do žádných dalších cílů. To je samozřejmě vždycky důležitý sevat za Kaizu, protože když se jí podaří najít nějaký cíl izolovaný, tak to jí kvéčko rozdává neskutečný poškození na midlane, to je bojo prioritu, ale zatím to vypadá, že Dread z tohle vychází trošku lépe a hodně taky bude záležet samozřejmě, co oba jungleři, protože mají sice skalující picky, ale jak Graves, tak i Dread můžou určitě gangovat, zvlášť, když se nějaká linka hodně vytáhne. No, Dread dokonce začíná s kapkou. Já vím, že hodně Cassiopa hráčů začíná buď s ringem nebo s Corruption Potionem a potom si volí, jestli mají dost goldů na Lost Chapter. A tak jdou pro něj a kapku kupují až po ní, anebo jdou jenom pro kapku a tu potom samozřejmě vylepšuješ, až když ji máš nastakovanou. Dread zvolil teda kapku jako první hnedka, aby stakovalo co nejrychleji. Takže i tohle je kolikrát docela dobrý sledovat, jaký itemizace vlastně hráči volí a jak vlastně přistupují k tomu, že si vyscalujou dřív, jestli budou mít silnější linku, jestli budou mít lepší získávání priority. Teď trošku nešťastná situace pro Keveho, ten 50-50 risk mu úplně nevyšel, a kdyby se Marka spavnula samozřejmě na topside, tak je trochu šťastnější, takhle můj disk samozřejmě denyne. No a Keve, ten tam zvládl, vyfarmuje celou svůj topside, teď se mu dokonce i spavnujou. Už ty kempy na botu, ale Visek, ten jde pro první gank a tady Sufon jde dopředu, zrovna když tady obká, nachází Graves a tohle je first blood pro Pivka. Pro jednoho z nejvíc nebezpečných marksmenů u nás na scéně. Obrovská chyba od Sufona, který úplně nepřečetl tuhle situaci a spíš řekl, že Eklot úplně nezakoloval, kde vlastně se může Visek nacházet a vzhledem k tomu, že ta mapa byla opět vlastně neúplně splitnutá, ale když Keve bere Skatla na topu, tak je asi trošku, a Marka je na botu, tak je asi trochu jasný, kde se bude Visek nacházet a tohle Sufon úplně nepřečetl. To bylo fakt hloupý, zbytečný a ta vlna pro Eklot nebyla úplně v dobré pozici. Takže Sufon to možná viděl jako příležitost fightit třeba s víc miniony, ale tam už byl připraven přát Sufon, teď ale Sufon, Vaskera. On by chtěl najít Vaskera a trochu se vykoupit, toho poškození je hodně, kněža dokonce fleše je dopředu, ale toho poškození není dost, jeden autoaták a možná proknutí pasivky by stačilo, takhle je to spálený Ignite a flash z botlinky. Takže teď si musí dávat kněža větší pozor, je tam pořád cleanse, ale ta kill pressure, ta tam teď úplně nebude. Mike v tradech na top lane. Posílá jedno minuena do gapa. Zábava. Ano, to play matchup tady se budeme bavit, pokud tady má někdy padnout kill, tak je to většinou ještě do té první báze. Takže pak, jak se ho batance nakoupíteme, on jde pro trade až pod vyš, ale kněža nemá úplně jak tenhle trade následovat, ale hlavní, co chtěla tahle dvojka udělat, je určitě napušovat tu vlnu
kdyby teďka měl Sufon a Kněže dost času na to, aby šli do báze. Serejte Dirk, bude určitě nákup pro Kněžu a Sufon ten se hlavně bude chtít dohýlovat. Jo, Kněža šel zrušit ten recall pomocí svých pírek, ale Kněža šel správně až do toho druhého keře, aby se mu to náhodou nestalo. Že takhle zrušený recall, to by bylo dost nepříjemný. Tam už ale 15 je rozdíl na botlane. Myslím, že Pio, která šel pro Kal, proto aby se rychleji dostal na ty důležitější itemy, na ty goldy. A ten CS lead už začíná být docela jako značný, vzhledem k tomu, že Sinners teď může úplně zapušovat, tam ještě něco Kněža ztratí. Takže Pio opravdu nebezpečný ještě s jedním killem a vzhledem k tomu, že Sinners vedou o 1300, tak bych řekl, že takových krásných 600 bude klidně na Piokovi. A jo, Pio, to je třeba hráč, který už je dlouhodobě tady považovaný za jedno z nejlepších marksmenů, ne za toho nejlepšího, ve Ventralize jsme ho úplně vidět nemohli, což je za mě obrovská škoda, já ho strašně rád sleduju jeho gameplay, má obrovský champion pool, fakt jeho schopnosti jsou na výborné úrovni a Vysek teďka ještě sebere prvního draka, tím bude Infernal, Sinners jsou se jasně vědomí, kde mají tu prioritu, jak moc silnou botlinku momentálně mají. Takže skvělá práce od Sinners a samozřejmě taky k tomu, že třeba ty první dny nevypadaly úplně nejlíp, tak pokud se nepletu, tak oni se dokonce nacházeli na bootcampu, když tak mě oprav. Tak? A tak samozřejmě jednu hru vyhráli, jednu hru prohráli a oni ty tři dny, když sedíš vedle sebe s celým tím coaching staffem, tak udělají strašně moc. No, bootcamp určitě ideální způsob, jak se posunout dopředu. Jako tým a zvlášť celkově řešit v podstatě ty věci a týmové problémy, když se zkrátka k tomu můžeš sednout a být u sebe, navzájem se vidět a prostě nemluvit jenom po internetu, jenom slyšet ty hlasy, tak je to velký rozdíl. A řekl bych, že v podstatě na bootcampu je menší šance, že vznikne třeba nějaký konflikt mezi hráči, protože když jsi takhle na online, tak víš co, někdo se naštve a prostě jde pryč. Nebo nechodí na nějaký team meetingy, ale takhle, když je ten bootcamp, tak je to tam všechno nastavený a je to trošku přirozenější se o těch věcech popovídat a tak, no, nebo i Octagon, ne, to snad ne, snad jsou určitě hodní kluci, ale ještě jenom Vory na něma chodí, jenom Vory na něma určitě chodí s nějakým pravítkem nebo tak a jediný, hlídá, jediný, co jsem slyšel, tak je, že Zizou neumí dělat špagety nebo jo, něco takového. To jsem taky viděl a pak jsem viděl, jak Sinners flexily tím lahodným jídlem, co tam mají. Jak dobrý mají jídlo, takže samozřejmě... Ano, jídlo, to je taky dost důležitý na bootcampu. Tady ta banda, správná strava. Jo, já si myslím, že to taky dělá opravdu hodně, proto aby se ty hráči cítili co nejvíc příjemně. A to je další výhoda toho bootcampu, že kolikrát tady máš shockwave na midlane. A je tady Vasket, přichází dokonce Vysek, Dread musí kajtovat dozadu, už nemá k dispozici svůj flash, ale Pyok si tady flashne pro druhý kill tohle zápasu a najednou Sinners začínají prohlubovat vedení o 2000 goldů a ta botlenka, ta Zaya, ta začíná být problém. Pyok jeden jediný roam, nestratil to až zas tak moc, ještě sleduji Vasketa, který se tam blíží skrz tu řeku, možná by ještě chtěl tam je level 6 vyvolat pro nějaký fight. Mám botlane, Featherstorm je k dispozici a je po těch buffech, dává trošku víc poškození. Takže Kněža ten má nákup aspoň na Noonquiver, ale zatím jsou to jasně Pyok a Vašek na botlane pro Sinners, kteří kontrolují ten matchup, jenom sledujte, jak Sufon a Kněža se bojí toho Vaška, který je vytažený v tom druhém keře, teďka možná budu hledat nějaký Justed Punch dopředu. Vaska jde dopředu, tady ještě Pyok, nenachází root přes ty své Fedry, obrovská škoda, to by byl určitě kill, kdyby tam ten root přišel. Na Sufona Ignite byl k dispozici. No ale botlinka týmu Sinners tady rozhodně prodává všechny ty své zkušenosti a znalosti, které nazbírali, ať už na těch mezinárodních turnajích jako European Masters, tak tady u nás v lize. Sinners, ty nenechávají Eklotu vůbec nic, Rift Herald teď padne, takže ještě k tomu další pláty, které můžou přijít, ať už pro Orna, nebo klidně solo pro Viska, nebo Pyoka, tak opět. Další výhoda, kterou tady Sinners budují a úplně jiný gameplay, který tady momentálně vidíme. Kontrolovaná hra, žádný chyby, jasný koly. Mně se to líbí, mně se strašně líbí, jak hrajou Sinners. Já taky. Takhle, když Sinners ještě zkrátka ten papírový a podle předpokladu silnější tým než Eklot, tak jak líp porazit takový tým než prostě klidnou hrou? Zbytečně si to nevyvolávat chaos, protože jakmile se začne nějaká fiesta, tak o to větší třeba má ten papírově slabší tým. Tě nějak překvapit, ale dokud prostě Sinners mají další každý pláty. Krůček naplánovaný a všechno je nalajnovaný,
a hrajou čistě kolem těch priorit na těch linkách, kolem těch matchupů, kolem toho, koho vidí na mapě. A zkrátka každý pohyb, co udělají, tak má nějaký důvod. A není to jenom, že jsme prostě jen tak šli, abychom tam dali kill, ale všechno pramení z něčeho, že prostě někoho viděli na mapě, nebo... Gale Force do non-kibru, plus boty, kal. To je nepříjemný. To je hodně nepříjemný, tady jakonce Sufon docela respektuje Viska. Já kdybych viděl toho Viska, jak tam chodí sám, tak už bych tam házel celý kombo, ale samozřejmě tohle co Sufon dobře přečetl, byl tam basket svým ultimátkou, ale... tam asi úplně Mike chodit neměl. Měl dispozici svůj teleport i účko, měl odrikolovat a tady Sinners pokračují dál. Command Shockwave opět trefená, výborně, tady Orno hraje, Dread ještě chce najít jeden kill, Visek nakonec flashne a použije své účko do bezpečí. Dread ještě nemá dost damage, je tam ta Lost Chapter, je tam i kapka, ale Cassiopeia potřebuje 2-3 itemy, nejlíp, aby tam byla aspoň ta Liandris do týma na Mune a opět tady Sinners, další parádní play. A když se na to podíváš, tak ono... co kill, tak to skoro litr navíc a nejde o to, že kill ti dá litr ještě Piok, tady najde kněžu a že musí do fleše v 1v1 s Piokem, to tady hraje opravdu na limity, Sufon ještě chce najít Vaskera, no ale KV je dost daleko, Vysek je taky poblíž, nejsou tam úplně životy, takže se Sinners trošku disengagenou, ale jasně, kill ti nedá litr, ale to, co z toho Sinners dokážou vzít, tak tam 3500 a jenom 4-0 na killy, to jde úplně vidět, jak Sinners každý ten play, co dokáže, jak ho dokážou využít, jak potom dokážou pracovat s vlnama a co všechno dělají navíc. Ten gameplay je fakt clean, jakože oni hrajou fakt strašně dobře. Disciplinovaná hra a něco, co jsme od Sinners úplně ty první dva duely vidět nemohli. Tam byly ty hry určitě dost zmatenější. Level 10 hodno proti level 7. Kevemu houpe jednoduše jenom jedním pohledem a poslanou koulí vyžené od toho kraba, kterýho se teďka získá Výsek. Tady má taky docela slušnou výhodu na CSK, dokonce je level 9 proti level 7. Ještě jak nevím, moc jestli... velký buff tam byl na ty boty? Ty CDR botky? Jo, protože to má jak Garb, tak i Ordno, tak i Vaske, takže se to kupuje fakt hodně. Mám pocit, že Puspid Haste, jako nechci teďka kecat, já si to úplně ověřím. Fakt to dělá tolik. Jo, ale Baka, Sufon teďka nachází Pioka, Piok má jenom svůj heal, teďka dostane ještě stun, ale hnedka teleport vykástenej dozad, Piok tohle to nezvládá, shutdown. Si pro sebe veme kněža, ale Garb tady narazí dva hráče, ještě přichází basket. Opět výborná odpověď od Sinners a i když Piok udělal menší chybičku, tak je to úplně jedno, double kill, sebere top laner týmu Sinners do toho first break goldy na midu a opět je to tenhle ten tým, který získává spoustu goldů. Na druhou stranu aspoň kněža získává velký shutdown. A vzhledem tomu, že je to Kaisa, dokáže opravdu hodně, tak bude mít dost možností. Keve, výborný vyflešování Shockwave, to by ho určitě stálo život. Pěkná práce sice od kněži a Sufona, ale bohužel byly tam jenom dva a ani se dnes nepotřebovali nějak moc členů na to, aby otočili tu situaci. Pro svůj prospěch, sleduj ten teleport, to takhle tu dozad si nás tím možná dali, ten Mike chce najít nějaký kill. Sledujeme Mikea, ten nachází Vaskeda, ten ale s dobrým tauntem, utíká do bezpečí, nakonec toho bude kill, alespoň na Viska. Mike by ještě chtěl najít Garpa, ale na to kolik tady, já si myslím, že to bude úplná tragédie, že tohle z toho Eklot klidně otočí hru, ale nakonec toho byl jenom jeden kill a Vasket výborně. S tím tauntem utíká do bezpečí, takže ztráta junglera tady se nemusí úplně mrzet nemusí. Bylo to za ten teleport s top lane, kterou si teďka farmí Piok, jakože další free solo XP pro Pioka, další farma pro něj, další věž tam bude padat. Zajacím W, to prostě seřeže, docela dost rychle. Takže opět skvělá práce, teď vidíme ještě teleport od Orna, ale Eklot rotují, se jdem do topside, otázka jestli to Piok stihne a stihne se ještě stáhnout včas, to bude hodně close. To bude hodně close, je tam Flash i Featherstorm. Je tam jak, je potřeba použít účko dobře, Gale Force do bezpečí, tady je ta ultimátka a Piok to zvládá obehrat i bez použití svého flashe. Je tam malý okýnko na to potrestat, ten cooldown toho účka, ale vzhledem tomu, jak hrajou Sinners a jak si zatím zvládají hlídat cooldowny, tak si myslím, že to klidně nemusí přijít. Keve s levelem 8 najde Vaskeda, najde Ordna, který má level 11, jsou 3 levely pro Ordna navíc nad nepřátelským junglerem, to je hodně nepříjemný, co teď dělají Sinners. No, tady nejsou ale dva hráči Eklotu, tady tohle Eklotu určitě nebudou chtít fightit, Dreadmaster svůj teleport, ale Vašek už někoho hledá. No, Vašek tady najde Keveho, ještě Command Shockwave použitá, Keve půjde ještě přeskočit tu zeď, ale nádherný ru, tady přichází, kill si pojistí Visek.
Výborně si zapnutá vize, za chvíli se spawnuje Rift Herald. A co dodat? Jo, prostě Sinners metodicky nedávají Eklotu ani sebe menší šanci a tohle je, jak bych to řekl, asi takový ten nejbolestivější způsob, jak prohrát, kdy ty prostě, ať už se snažíš, jak se snažíš, tak Sinners ti nenabídnou ani tu skulinku, anebo když už ji nabídnou, tak Eklot nejsou dostatečně dobří na to, aby tu skulinku našli a nějak využili. Podle mě to je nejméně bolestivý. Podle mě je víc bolestivý prohrát hru, kterou jsi mohl vyhrát, a když se potom podíváš, tak brečíš jenom nad tím, co jsi dělal všechno špatně a jak je to tvoje chyba. Tak ale když tě tým přejede, jakože tě fakt přejede na to, jsou prostě o 3 třídy lepší, tak se z toho spíš jenom poučíš. Prostě prohra poučí a výhra potěší, no. Teďka ještě odchycený Sufon, o tom se teda pobavíme ještě později, ale Sufon utíká do bezpečí, tady už slyším Majka, který běží směrem na Orna. Garp nebyl good guy a nevyblokoval to, protože to Orna ani nepotřeboval, ale sleduj Vaška, ten na flash je dokud, ale Petrifying Gaze od Dreda, tady ještě najde double kill, Kaisa sebere hned další skillu Eklo, tady můžou otočit klidně hru, sleduj Viska, ten sebere kill, alespoň na Kevem, ale tady ještě zbytek hráčů, Killer Instinct, kněže si flashuje dopředu, tohle je mrtvej Visek, je to mrtvej Visek, je to mrtvej Visek, ale ještě zvládá. Trade note kill, double kill. Sufon hexflashuje. Tady jungler, ale Sufon ještě hexflashné, tohle by Orno neměl přežít. Shutdown, sebere wow. Mike a Eklot. Sotva co řekneme, jak Sinners jsou clean, jak moc bolí, když nemůžeš nic dělat. Tak je to Dread z jeho Petrifying Gaze, je to výborný teamfight od Eklotu. Kteří tady zachraňujou hru v ten klíčový moment. A já se těším na replay. No, ta Petrifying Gaze a ta miasma, která tam byla položená pod baráče Sinners, a to se vidíte znovu. Nejprve to vypadalo jako hodně nepříjemný odchyt od Sufona, který musel popnout svoje účko, flashnout do bezpečí, dobývá Mike a teďka Dread, kdy najde tu příležitost Petrifying Gaze na Pioka a na Garpa, když se otočili a Dread velmi chytře, on se díval svým šampionem směrem k Ordnovi, takže Basket a Pioka si úplně nepočítali s tou možností, že půjde po nich, to je takový ten typický klasický triček, co dělají třeba i trežeráči, že se dívají směrem na jednoho šampiona na botlane, ale huknou toho druhého, tak Dread udělal něco dost podobného. A na základě toho vítězný teamfight, teďka ale Dread mezi třema hráčema. Tady je výborný explosive cast od Garpa, tohle je mrtvej Dread, tohle je třetí drak pro Sinners, a kde je Keve, kde je Keve? Keve stojí na bláskouně, ale stojí taky na Vardě. Takže tohle, co by si Sinners klidně mohli pojistit, explosive cast tam není, bude strašně těžký zounit Keveho, ale ten prohrává o dva levely. No a dostane one shot. Jakože Keve dostane one shot od Garpa na zdar a tohle je teda třetí drak. Sinners jsou strašně blízko k soule a pokračují dál, tohle je odkycený Mike a potom co pochválíme Eklot, potom co jim vyjde jeden fight, tak se pustí do fightu, který je dost možná stojí to, co právě teď vydělali. Obrovská škoda a doufám se to teďka neuklidní se to. 6-2-1 pro Viska, který pozvíral neskutečný množství killů. A my v těch posledních fightech Sinners teď jdou pro tier 2 ještě na midu. To úplně Dread asi ale bránit to nechce, dák. Jakože tohle Dread bránit nechce, ale sleduj Sufon a ten skáče dopředu, Dread padá, ale stíhá se tradenout, ještě za Orna, Sufon pokračuje, tady kněža, ale Garp opět s výborným explosive castem na kněžu. TP dozad. To, TP dozad, my pokračujeme, Mike má účko, Mike se rozbíhá a Mike se rozbíhá na Garpa, Sufon opět skáče dopředu, kněža sebere další kill a my tady máme pořádnou řežbu, kdo čekal tu metodickou a dokonalou hru od Sinners, tak se pletl, protože právě teď Eklot vystrkujou růžky, dva itemy na Dreadovi a i když ten gold lead je pořád 6 litrů, pořád je tam soul point pro Sinners, tak Eklot se nevzdávají a Eklot dál bojujou v tomhle duelu. Jo, tohle je sympatický, Eklot nepadnou bez boje a že ten boj dál pokračuje, jeden fight za druhým nacházejí prostě něco, nějaký ty shutdowny a škoda, že tam ještě nepadl kill na Vískovi, na kterém je 500 goldů, to by byla slušná částka do eklotiácké kasičky, ještě tady vidíme celkový ty goldy. V jungle Vísek se nabídl 3000, to bych řekl, že se docela dá, a i Pyok vede slušnou částku, ale zase, je to nepříjemný, ale vidíme, že ty fighty jsou hratelný. Dread má dva itemy na Cassiopeia a kněža aspoň svůj Kraken Slayer Serrated Dirk.
a zároveň Keve, jsou Kindred, jedna dobrá lem s Respite, taky může ten fight otočit. Ale pořád to nebude nic lehkýho pro Eklot. Garb hraje výborně. Jo, Garb hraje krásně. Asi jo, Gragase, za 3 minuty, tam máme dalšího draka. Může to být Mountain Soul pro Sinners. A to by se pak hrálo zase o něco hůře Eklotu. Ti ideálně zkusit třeba nějaký fight, nějaký odkyt, a nebo rovnou Rašonu Barona, ale na Vardě, to nebylo úplně dobrý. Je tam Cassiopeia, Garp je daleko, to možná je to bait na teleporty, ale zatím nebyly vycastěný, když to stálo polovinu životů, takže teďka se Eklot musí stáhnout. A hlavně Keve je strašně pozadu nad Viskem. Garp dál pušuje bot? Garp si Eklot vesele pušuje. Strašně moc na botu. Tady se něco udělal, Eklot. Já jsem myslel, že bejtí teleporty a pak se stáhnou, ale oni z toho vůbec nic nevzali a teďka když recallnou, tak Sinners nebrání nic k tomu, aby oni byli ti, co začnou Barona Nashora. No, Garps tady se bere úplně zadarmo tier 2 na botu. Pravdu, už mu nic nezabrání v tom tam poslat ještě jeden auta tak od něj. No, je tam Dread, je tam ten největší damage dealer, ten by se ale asi s Garpem měl poradit. No a je to tady. Je to tady, jako tady není pozice pro Eklot. Sinners klidně teď můžou být právě oni, kdo budou bejtit ty teleporty, kdo se tady vytáhnou vizi a donutí právě Eklot jít do face checku. Tady tedy Eklot půjde čistit vizi. Sinners to nechce uspěchat. Asi si řekli, že ty poslední fighty, že radši tu hru trošku zpomalí, vrátí se k tomu disciplinovanému hraní. Tady jsme mohli vidět ty, dejme tomu tu early game a ten počátek mid game, protože jakmile jsme došli na trošku chaotičtější teamfighty, minuta tak půl. To byly ty chvíle, kdy Eklot zvládli najít nějakou tu skulinku, kdy se dnes odevzdali pár těch killů, aspoň to začalo vypadat trošku víc nadějně pro Eklot, ale tady Sinners odpověď v podobě uklidnění hry, teďka jenom nejspíš příprava na toho draka, který se nám spawnuje, Fiok získá prioritu na midlane, protože Kněža i Dread jsou aktuálně v bázi, takže to by měl být naprosto jednoduchý zisk vize a vytvoření kontroly a lepší pozice kolem toho objektivu a následný zisk souly, pro jako tohle nebude vůbec lehký ubránit. No to nebude a hlavně po té soule přijde strašně brzký Elder Drake. A vzhledem k tomu, že Sinners pořád vedou, tak já se bojím, že za těch 6 minut, co se spavne Elder, tak pořád Eklot nebudou dostatečně silní a to by mohl být ten objektiv, se kterým pak dokážou klidně vyhrát. No, ale Sinners teď bojí opravdu na mid lane a sleduj Garpa, ten je docela dost oddělený od svého týmu, spálený účko z Majka a Sufon jde klírovat vizi, jenomže oni klírujou kolem Barona Nashora 20 vteřin do Mountain Soule, Sinners berou prio na midu, berou další věž, jako by byli úplně ztracení a nemohli se domluvit na tom, co za play teď udělají. A to je pushe dál, to skoro půlka životu, nebě to věže. No, tady možná přijde engage, ale není tady to účko od Majka Sufon. Bych chtěl něco najít tam, ale je vyzouněn Garpem a Visek už začíná. Už je tam drak? To Mountain Drakea, bych řekl, že Visek už ho bude mít. No, Visek už je za polovinou, Keves tam nemá jak dostat. Co jdu Keveho, na to se rozběhne Vasky, on tam nemá jak dostat, je to na Dreadovi. Je to na Dreadovi, aby tam flashnul a zkusil to nějak vyžrat, to se mu nedaří. Soula padá. Pro tým Sinners teď rotují směrem k Baronu Nashorovi, pingují tam o asistenci. Otázka je, jestli ta asistence je jenom na vyklírování vize, nebo pokus o Barona Nashora. Tímto vypadá, že teda půjdou klírnout vizi a potom se stáhnou k tomuhle objektivu, protože když se podíváš, tak Keve je na Vardě. Keve je na Vardě. Nebo prošel Kepa přes Vardu, teď tam možná není, ale tohle je jasný kol od Sinners. Keve musí hodně rychle pospíchat. Sinners to netka ruší. To je velký respekt, Sinners. Opravdu, řekl bych, že až oni možná, možná neměli nakoupenu. Až moc opatrně uvidíme, co tam přijde za ty nákupy. Ale ne úplně, řekl bych, správně dohodnutý call. Jinak by Ordo nemusel vůbec portit, Sinners mohli to dál hrát opatrně. Ale to se tady jde vidět, že Sinners se nebojí se stáhnout i potom, co použijou teleport, protože většina týmu, když už by tam naportila, tak by prostě toho Barona šla dál. Ale Sinners měli, jak bych to řekl, ten takový klid v mysli, že i přesto, že tam takhle naportili a už tam prostě naběhli do toho Baron Pitu, tak najednou zakolovali, hele, ne, to není úplně dobrý, až si stánem se nakoupíme a v klídku, nemusí někam nic uspěchat, což je určitě sympatický, ten gold lead je stále 7000 teď goldů, teďka možná už bude ten finální, ten rozhodnej, Baron Cole, a nebo bude pauza.
Tak nic. Byli jsme víc nadšení z toho play, že přijde, až přišlo něco jiného. Nejspíš asi problémy s internetama, který už vlastně Dread měl hnedka na začátku, takže se dá dělat. My se aspoň můžeme bavit o těch tématech, kterých jsme tady měli. První, který jsme nalouskli, tak bylo vlastně to, která prohra bolí nejvíc. A ty jsi říkal, že nejvíc bolí to, že právě dostaneš jakoby obrovský stomp, ale podle mě z toho se jako nejvíc naučíš, že jako když fakt potom rozebíráš své chyby, tak tě to bolí a bolí tě to mnohem víc, když víš, že jsi mohl něco udělat. Ale teďka jdeme zpátky do hry a uvidíme, koho ta prohra bude bolet víc, jestli to budou Sinners nebo Eklot, protože jeden z týmů vyhrát musí a my jdeme tancovat dál kolem Barona Nášora. Sinners dál, chtějí pokračovat v tom pomalým krvácení Eklotu. Nepustíte vůbec k ničemu, Sinners dost možná čekají nějaký ten moment, až Eklot zkrátka, někdo se moc vytáhne, udělá nějakou klíčovou chybu. Tak v tu chvíli Sinners zautočí. Věří si, že oni nebudou ti, co udělají tu klíčovou chybu kolem toho, že to bude Eklot. Tentokrát už by to mohlo být doopravdy začátý no, Baron. Sufon jde dopředu, Sufon nachází engage, ale musí začít kajtovat dozadu, co dojí Vaskeda, ten nemá moc životu. Vasket je první, kdo zemře v táboře týmu Sinners a Eklot získávají první pick. No ale když vědíš ten respekt, oni nejdou hnedka pro Barona. Nejdou pro Barona s Cassiopeou a s Kindred, kteří u toho Barona můžou fakt jako docela dost zatočit s různýma faktorama, ať už to je, že jo, Cassiopea to bere šíleně rychle, Lems Respite zase blokne ten smite, takže Eklot má nějaký ty možnosti, sleduje Sufona, ale ten tam kontroluje Garpa. Vasket by ještě nebyl živej. Teďka už tam běží směrem ke svému týmu. Zatím Auto Drake ještě neúplně nejblíž, 3 minuty a 10 vteřin. Baron Nashor, ten tam stále je kolem toho. Sinners už tancoval opravdu hodně dlouho, ale nakonec ta menší chybka. Přišel od Sinners, takže stále ten Godlead se drží na té stejné hodnotě. Eklot tím, že se dohání ty itemy. Už o level jenom. Už jenom level, tak to už se dá. V jungli, Keve, 2 levely, to je asi ten největší rozdíl. Co se týče expu, tady máme. Kněža musel jít pro Phantom Dancer, a ne pro kolektor jako druhý, takže až na 3 itemech bude ta Kaisa nebezpečná, ne úplně na těch dvou, jaký známe. No a Piok je na tom fakt strašně dobře. 3 itemová, Zaya, Gale Force, Infinity Edge, Sense Reaver. Spoustu poškození tady Piok může vyprodukovat. Pořád se tancuje kolem toho Barona Nashora. Je to taková hodně dlouhá tancovačka a ty štíty, který Sinners mají z té Mountain Soule, se můžou hodit. Bacha na to, Sinners se teď vytahují dopředu. Jako to ale zvládnou kajti. Teleport přichází od Dreda. No, Sufon jde dopředu. No, Sufon jde dopředu. Sufon to chce najít a tohle je odhozený Garb. Heroes Entrance přichází. Sleduj tu Kindred Ultimate, která tady zachraňuje hráče Eklotu. Nakonec je to trade obou top lane route, takže se tady hraje bez tanku, ale Mike má ještě svoji pasivku, aby mohl rozdat poškození, ale opět jeden za jednoho. A tancovačka nám pokračuje. Sinners jdou pro Barona, zatímco Eklot berou Pryo na midlane. 7000, tohle co Sinners... Horno je skoro bez many. Když Sinners pokračují, ne. Nakonec Sinners přerušují tohle Barona. Vysek neví, jestli má jich fightit, nebo pokračovat tomhle objektivu. 4000 životů. Tam už je Varda a Sinners tohle to musí stáhnout. Horno je úplně bez many, za chvilku má svůj teleport. Takže tady byla dost dobrá příležitost pro Eklot něco získat, ale... To je minuta 30 do Eldra a pokud si začne lámat, pak už to bude těžký hrát kolem obou objektivů. No, je tam kolo aspoň na tu Marku, kterou se sebere Keve. Nepřátelské jungle aspoň trošku se pokusí dohnat výzka, protože CS lead je tam opravdu velký pro něj. Item napřed, item a půl napřed skoro. Mám pocit, že ani tu Marku, no, jsem se nevzal, nebo to stihl? 3 litry. 3 litry v jungle. Jo, stihl to vzít, vzal tu Marku, takže... 3000. To je brutální a Infinity Ash build dokonce do toho kolektor, takže víš se, jak ten kašle na nějaký ty lifesteal, immortal shield bow, vedeš o 2 levely, proč ne? Graves, ale prostě agresivní Graves. Bacha na tu Cassiopeu. Super. Bacha na tu 3-itemovou Cassiopeu, protože Dread už má level 16 a Dread bude hodně bolet. Sufon nakonec pohodí Vaskeda, ale dost možná o to bude stát život. Tady není úplně follow-up, Shockwave použitá, ale sleduj Dreada. Ten tam přezeď rozdává poškození. Garp nakonec umře. Kněža rozdal strašně moc damage spolu s Kevem, to tam snad ani Dread úplně nebyl. Vysek jde dopředu, ještě tam pošle svůj collateral damage na Pouk, ale kněža bolí. Kněža bolí, je tam i Killer Instinct a
Já kdybych se chtěl vyšvihnout, tak už to tam klikám. Tři itemová Kaiza, to je ono. Je tam kolektor, je tam Kraken Slayer a Phantom Dancer, kdyby se náhodou něco pokazilo. Elder Drake za 5 vteřin, tohle je hodně důležitý fight, ale Garp má teleport, Sufon ho nemá. Eklot musí něco vymyslet, Eklot nesmí přemýšlet moc dlouho, 10 vteřin do Garpa. Oba týmy opravdu opatrně, sleduj Dreda, sleduj Dreda, Já sedu Dreda, ale netrefená Petrifying Gaze, Pyok musí doučka a tohle Dred mimo svojí pozici, hned musí samozřejmě do flashe, tady už je Garp. Tady je Garp, který čeká ještě na cooldown své ultimátky, jeden knock-up přichází, Pyok má k dispozici flash, ale to je všechno, co má, Keve skáče směrem do Ordna. No a Vysek to hledá, ale Sufon nachází výborný knock-up. Sleduj ten damage, Dredd tam chytá shockwave, Ordno, výborně a Dredd vyšel pryč s Kindred Ultimate a tohle je obrovská chyba, tohle je fight, který Sinners vyhrávají a dost možná je to ten fight, který tak nutně potřebovali, proto aby získali Elder Drakea, proto aby získali Barona Nashora a proto aby získali hru, Ordno ještě recalluje směrem typí na bot. Oni jdou pro finish, to je 30 vteřin na Dreddovi a 20 vteřin na Sufonovi s Kevem. Ještě odchycený Mike, tohle bude defenzíva 4v5, pokud to stíhají. 3v5, pokud se spavne Keve se Sufonem. Tohle je konec. Tohle by klidně Sinners mohli zkusit stihnout a pokud ne... No, za chvilku dorazí Sufon na Keve. No, ale to stíhají, to je 3v5. To je 3v5, sleduj jak rychle padají ty Nexusové věže, Garp ještě skáče dopředu, když už nemá moc životů a tady stačí vyfokusovat Nexus. Tady stačí vyfokusovat Nexus a byla to jedna malá chybička od Eklotu. A kdyby možná Dredd stál v té Lamb's Respite a přežil, tak se tam ještě mohl dohýlovat. Mohl najít to poškození, ale to tam bohužel nepřišlo a Sinners nasadili hodně skvělý tempo. Myslel jsem, že to bude clean hra, ale Eklot nám ukázal, že umí bojovat. Velký sympatie tady u mě vybudoval i Kněža, kterýho jsme vlastně mohli vidět poprvé, takhle v první lize a fakt se na něho těším, jak bude hrát v lize druhé, ale já Sinners si myslím, že můžou být fakt hodně nebezpečný tým. Opravdu dost solidní hra od Kněži a i od celého Eklotu. Škoda to byl s ním fight, to Dredd tam viděl tu příležitost, ale úplně mu to nevyšlo. Tradenou svůj flash za Featherstorm od Pyoka a pak je to zase ten Gregas pick, podobně jako dneska Kuluvas nacházel výborný ultimátky, tak v tom posledním team fightu, jak už Dredd vyšel s LMS Respite, úplně kousíček, tam prostě udělal krok na špatnou stranu. Nevyhodilo explosive castem, možná. Ne, ta už by udělal předtím. Takže Garp, Dredd tam šel v podstatě na range Garpovi a s tím, že neměl flash, tak se to těžko obehrávalo, ten Gregas a výborná práce od Garpa, který si uvědomil, že Dredd je skutečně silnej za svou kasou, tak co on jako tam může udělat, že si prostě stoupne, jako já bych řekl zeď, ale prostě tam ten obří Gragasův pupek, když se stoupne a nedovolí Dreddovi projít, tak když se na Dredd přiblíží, tak ho přihodí ke svému týmu to explosive káskou a bude to pak znamenat jednoduchý pick-up a kill na tomhle důležitým keríčku. Přesně to se Sinners podařilo, kteří drželi celou dobu obrovský god lead, občas to skřípalo nějaký ten fight 2, tam úplně nevyšli, ale to si myslím, že Sinners si nemusí vůbec zazlívat, ta hra byla fakt čistá a líbilo se mně, že se snažili hrát kontrolovaně, žádná divočina, když my máme rádi řežbu, ne, že by ta hra byla úplně nudná, ale tady jste mohli vidět, jak se hraje kontrolovaná hra, kontrolovaná League of Legends, promyšlená v podání Sinners. Téměř stejná sestava, která nás už jednou reprezentovaná U-Masters s lepším toplanerem. Garp zahrál velice dobře, takže Sinners jde vidět, že šli do sebe a potom neúplně přesvědčivých prvních dvou kolech, tak dnešní super neděli otevírají velmi sympatickou hru. Tohle bylo úplně jasný, proč je to zápas dne a rozhodně asi naplnil to důležité očekávání. Kdybys měl vyzdvihnout jednoho hráče, tak kdo by to v tomhle duelu byl? Asi s obou týmu? Nebo... Klidně, jak chceš. Já si vyzdvihnu Garpa. Já si myslím, že Garp nás právě zajímalo, jestli zvládne za toho tanka plnit tu roli. Já si myslím, že za toho Gragas se splnil svou práci výborně, získal solo kill na tu plane, pak je ten dobrý teleport na bot a v těch teamfightech šel vidět, ta krásná explosivka nakonec to jenom potvrzuje, takže mně se líbil Garpu výkon. Tak jo, a z Eklotu? Koho bys vyzdvihnul? Eklotu bych vyzdvihl... Krom Dreda. Asi...
Asi Sufona. Líbili se mi docela jeho engage. On vždycky byl ten, kdo otevřel ten teamfight dost sympaticky. A i když to byly třeba Eklot, co byly pozadu 5-6 tisíc goldů, tak kolikrát ten fight, co Sufon našel, tak z toho urvali Ekloti pár killů, takže za mě Sufon. Tak jo, my za chvilku předáme slovo Ondrovi, potom samozřejmě Romčovi s Peťou, kteří otevřou tu druhou polovinu dnešního dne a otevřou to vlastně asi zápasem té druhé poloviny. To budou DTG proti Vikingy Creek a kdo samozřejmě neví, tak DTG Absolute Legends je to tým, který vyřadil Vikingy Creek z playoffs ve Winterlize, takže tam budou nějaký příběhy a bude tam samozřejmě něco vracet s tím, že ani jeden z týmů není v plné sestavě. Oba tam mají jednoho náhradníka, dokonce Vikingy Creek mají dva ty náhradníky kvůli samozřejmě tomu špatnému chování v solo queue, takže vy ten zápas užijte, to jenom, a jaký budeš mít predikce, Vikingové nebo DTG? Já říkám Vikingové. Já taky, já se bojím trošku o Dark Tech, protože jim ten drive a ten playstyle trošku nefunguje, ale budu rád, když se ukážou opravdu v plné síle a bude to parádní podívaná, takže vy nikam neodcházejte, jsme teprve v polovině a zatím si užijte krásný večer, připravte si něco pěkného k pití a vidíme se za malou chvíli. Hello everyone, I'm Efio Shog Zaportre. I'm very excited to host MasterCard's Clicks of the Decade. We'll be joined by Freak, Raz, Froskuren, and Papa Smithy, ranking the top plays of the past 10 years of League of Legends esports. Deleted! The most disgusting ultimate to ever watch. For me, this is what literally made the name of Hoonian International play. Make sure you follow at MasterCard Nexus on Twitter so you don't miss the first episode.